Nazdar. Vítám vás po mega dlouhý době. Dneska se jenom zašredit do Řepory. A ježiš, se koupíme, co vědnou. A to bych nebyl já, kdybych se vzal monstra, takže jdem se prostě. Jsem velký, protože jsem, vole, velký kluk. Nejlepší zmrzlina. Jelikož jezdím za Snapback, tak mi dali tady ten dobrý baťo, libově jak svině, a vyjde se tam absolutně všechno. Takže rovno tam všechno naházíme a jdem šredit. A jdem do parku. Jsme v Řeporích. Mám si monstříka a dáme si začáteční sérku. Dal jsi se, jo? Jsem se dal trošku kotníček, no, je takhle při začátku, ale se to stává na klobice, no, že si dáme ještě jedničku na vip do fíblu o po 3-6 díl tady na bedničce. Já to horko nedávám, nic mi nejde. Dvě nepovedený serky. Tak snad teď už by se mohla povést nějaká pěkná. Tam jsi tam nějaký říček? Jo, tak pojď. Kamo! Jo! No, styl. No. Nási. Jo, sarečka, no. Vybavě. První a předposlední bouvičku. No, jak nic. Oj, to byl profi záběr, daj to ty. Jo. No. Ajajajaj. No! A bríčko chceme vidět. No. A když moc lidí nejezdí tady ten velký rádius, tak tady s klukama něco pošlem, nějaký těžký triky. Takhle na prváska. To si zaslouží like a subscribe, lidi. Ty jsi
Taky vůbec jsem nečekal, že dám 4 bar spiny. A dal jsem to na první, je dobrý. Přijáme co? Taky overhead, ne? Tam s bráchou něco do serky, no. Dnes? No. Cože? 6,5 lidi, vole. Jde na věc. Co bude? Fývoj bar, ta bar vip. No, bar spírek, 360, to je plno. A double deal. A Kuba. Vy jste brali saltíčko. Oj. No. No. Pojď dávej. No. Season, you know. Takhle to má vypadat. Jinak borci, kdybyste chtěli čepit si takovou libovou, tak snapback.cz, kód Kristo a máte slevíčku a větší slevíčku, když to koupíte s mým kódem. Nebo jestli potřebuješ něco novýho na tvojí koloběžku, tak jdi na Gizmány, kód Kristianu a 4 a budeš mít taky slevíčku. Všechno to máš vyřešený, jak na oblečení, na koloběžku, takže jenom kódíček použiješ můj a máš ten cvek. A za to si dáme teď dcerku. Taky a spadlo se ti ve swagu aspoň? No, trošku. Jak kdyby se ptali, co se mi tady stalo, tak... Jsem se ráno zbudil, ne? Koukám do telefonu, ležím, věk, koukám do telefonu. No, ten telefon práskne, vole, a kdyby to roztrhlo v obočo, no. Stane se. Water cup. Je to tam, no. Jakož padlo jenom jedno saltíčko, tak si dáme do družice všeho dobrého saltíčka tady z rádiu. Tak. Díky, že jste se koukali, to je takový kratší vlogy se po dlouhý době, ale teď se to rozjede, takže budete mít na co koukat. Mějte se hezky a čus.